Ahoj, tak to vypadá, že pátoční den otevřených dveří zase nám spadne do režimu online. A protože si myslíme, že volba vysoké školy je dost důležitým krokem ve vašem životě, připravujeme pro vás toto krátké, ale velmi autentické video. Vítejte na katedře analytické chemie. Já se jmenuji Denisa Lučková a ráda bych vám představila, co tady děláme. První dvě místnosti patří studentům, kde se vyučuje praktická výuka. Můžeme krátce nahlédnout. A budeme pokračovat dál. Katedra analytické chemie připravuje pro uchazeče dva studijní programy pro bakaláře. Jeden je takový standardní, ucelený, jmenuje se chemie. Ten název je úplně obyčejný, možná z vašeho pohledu fádní, ale je to z toho důvodu, že on v sobě zahrnuje všechny chemické obory nebo disciplíny. Čili dává vám jednu obrovskou výhodu. Po těch třech letech bakalářského studia, kdy vy si všechno vyzkoušíte, ušaháte, zjistíte, jestli vás baví, nebaví, můžete se rozhodnout, že budete pokračovat v navazujícím magisterském, třeba ve studiu fyzikální chemie, nebo zůstanete u nás na katedře analytické chemie, což by nás těšilo nejvíc. Protože máme velkou spolupráci s komerčními subjekty, s firmama, zpracováváme pro ně nějaké experimenty a tak dále, víme, jak se mění trh práce a jaké jsou požadavky na absolventy vysokých škol. Proto jsme v září otevřeli nový studijní program pro bakaláře s názvem Chemie analytický specialista. Tento program se trošičku liší v tom, že na studenty, absolventy, bude kladen maximální důraz na práci s přístroji. Ten student, absolvent, bude schopen samostatně se v laboratoři pohybovat, provádět některé servisní úkony na přístrojích, které jsou mu svěřeny, anebo samozřejmě může pokračovat ve studiu dál na navazující magisterské. Pojďme do první laboratoře. Ahoj, Peti. Vidím, že pracuješ. Mohla bys prosím tě říct, jaký přístroj je ti svěřen, na čem pracuješ a možná proč se rozhodla ke studiu chemie a co tě tady baví? Ke studiu chemie jsem se rozhodla, protože to přímě mě baví a naplňuje. Momentálně pracuji asi s nejlepším strojem, který tady máme na pracovišti dispozici. Je to vlastně cyklik podnosný spektrometr. Je vlastně unikátní tím, že je třetí kopie na světě. A vlastně momentálně teda se zabývám studiem a analýzou rostlinných vzorků s tím, že právě na tomto stroji analyzují modifikované nukleosidy pocházející z RNA vzorků pilu. Já ještě dodám, že tento přístroj je opravdu unikátní. Je, jak řekla Petra správně, třetí na světě a v České republice jde o unikum. Pojďme dál. Ahoj Adame, my jsme si nenápadně převzali tady kameru. Ahoj. Prosím tě, můžeš mi říct, co se chystáš dělat a jak se jmenuje přístroj, na kterém pracuješ? Momentálně pracuji na přístroji, který se jmenuje SolarBox, jedná se o sklepící přístroj, to znamená, ten je schopen vlastně ve velmi krátkém našem čase zesklařit jakýkoliv třeba artefakt nebo umělecké dílo a my jsme schopni vlastně se podívat třeba na nějaké různé degradační produkty, které nás zajímají. V současné době zde probíhá staření nějakých uměleckých artefaktů, které v současné době staříme. Já ti moc děkuju, my si zase předáme kameru a půjdeme dál. Je spojená, je tady více metod, které se tady užívají a
a jsou tady přístroje na cvakání jeden vedle druhého. Pojďme se podívat konkrétně. Právě pracuješ. Mohla bys tady do kamery říct, co právě děláš a na čem obecně, čím se obecně zabýváš? Ahoj. Tak já momentálně pracuji se vzorky mléka a vyvím vlastně novou metodu na společné stanovení steroidů, cholesterolu a dehydrocholesterolu a ještě vitaminu D3 v různých matricích. Na kterém přístroji svůj experiment provádíš? Který přístroj používáš? Já své experimenty provádím na plynovém chromatografu s možností detekcí. Je to tady ten stařičký přístroj, ale vlastně nacházíme se v laboratoři plynové chromatografie, takže všechny přístroje, které zde vidíte, tak jsou plynové chromatografie. Já ti moc děkuju a my se budeme přesouvat dál. Nemáte zač. Natáčíme krátké video pro případné uchazeče o studium chemie. Mohl bys prosím tě nám i našim případným uchazečům říct, čím se zabýváš? No tak tady se nacházíme v laboratoři elektroanalytické chemie, kde se zabýváme analýzou různých látek pomocí elektrochemie, to znamená, děláme oxidace a redukce s využitím elektrického proudu. Zabýváme se látkami jako například pesticidy nebo momentálně třeba děláme analýzu drog v moči, kdy máme tady vzorek moči, který naspajkujeme nějakou drogou a děláme adsorpci na povrch elektrody, kterou potom měříme tady tímto přístrojem. A mimo to se například zabýváme spojením elektrochemie s kapalinovou chromatografií, případně s hmotnostní spektrometrií. Takže chceš říct, že právě zháníš vzorky moči z drogy. Ano. Děkujeme. My půjdeme dál. Omlouváme se. Honzo, můžeme se tě zeptat, na čím právě pracuješ, jestli bys mohl říct tady případně uchazečům. Teďka pracuju na tom, že držím sáček s vidělkama na vzorky, ale jinak se bavím povýšenou konstrukcí nějakých senzorů, takže potom to nevypadá takhle pěkně, krásná krabička, ale je to takovýhle samodobo bazmek. A v tomhle případě jsem měřil antioxidanty v pivu, takže pomocí dialyzy vylákám z piva antioxidanty, potom je měřím. To sice není žádná novinka, ale bavíme se konstrukcí neobvyklých senzorů, automatických mašinek a na nějaký speciální využití. Takže kromě nových pěkných strojů, jako je třeba tenhle, máme tu ten můj muzejní kousek, kde se nemusím bát, že něco poškodím, protože mašinka je po staršího ražení a naprosto blbě zdolná, takže ideální pro tyhle hračičky. Mohl bys ještě představit tento přístroj, co umí, jak se jmenuje? Tato mašina názvem Ultimate Ultimate Thermo je původně sestavená na analýzu proteinu, mám tušení. Pracuje za vysokého tlaku, má pumpu i pro práci se strašně malými průtoky pro specializované kapilární kolony. Ale my ho máme z toho důvodu, že je to vlastně následovník staršího stroje a dá se na něho naroubovat elektrochemická detekce. To jsou tyto dvě kilometrické cely. Takže abychom měli nejenom mašinu muzejního charakteru na experimenty, ale když už se nám podaří metodu sestavit a vychytat, můžeme mít automatiku, která měří víceméně sama, protože obsahuje autosampler. Čili má přihrádky na vzorky, kde si můžeme naládovat třikrát tuhle sadu vzorků a mašina potom jede jeden za druhým. Takže na jedné mašině naladíme, druhá potom pracuje. Děkujeme, Honzo. A my půjdeme dál v chodbu.
Cílem tohoto videa vám bylo usnadnit ten důležitý krok k rozhodování. My teda doufáme, že jsme vás nadchli ke studiu chemie nebo oboru chemie analytický specialista, protože si myslíme, že analyzovat nějaký vzorek můžete prakticky kdekoliv. Může to být cokoliv. Pod tím vzorkem si můžete představit lidské tělo, půdu, léčiva, něco k forenzním vědám. Máme strašně široký záběr vědy. To, co vám tady naši doktorandi ukazovali, tak to je pouze malý výčet toho, čím se tady zabýváme. Já se vám dopředu omlouvám za sníženou kvalitu zvuku, protože je mi jasné, že v laboratořích klimatizace a přístroje hodně hučí a vy to určitě hodně uslyšíte. Ale cílem bylo natočit video, které bude 100% autentické. Takže my jsme jeli bez přípravy a tak, jak to je, tak to prostě je. Já se na vás budu moc těšit v pátek na den otevřených dveří, během kterého připravíme takový meeting na vzdálenou plochu. Můžeme se společně pobavit o podmínkách přijímacího řízení a můžeme zodpovědět otázky, které vás zajímají. No a pokud vás nadchne naše katedra, tak se na vás ještě víc.